No to tam już leży przecież. Tady máš, tady máš. Tady spinka po před maminkou. No tady byly před dvěma hodinama, ale tě spinka. No jo. A tam spí tam šla. A vidíš, že tam mají zela, tam mají kancel, že tam je kontrolu. Když to to okýnko, a tam ta jedna schválně leží. Oni mají být krmení. No my jsme vlastně tady jedna docela počet. Když budeš rád, mohlo. Já si počkám, mohlo.